jdu na to. Vidíme, jestli to bude to, co si myslím. Myslím si, že to bude ono. Z roku 93. Sound system. To bude určitě asi volba, jestli stereo nebo mono, že jo, jenom. No, dokonce žádná volba asi. Jo, životy, tak to si rovnou dám 7. Jo, ale jde to měnit. Stereo nebo monaural. Zajímavé. Tak ta muzika teda nic moc. Tohle už je lepší. Ten text dole mi připomíná operace vlk hru. Tam taky jel takhle text, akorát, že byl strašně cukatej. Tak na hlas minula. To nemůžu stíhat překládat tohleto. Prostě něco se stalo a něco mám dělat. Stručně řečeno. Máme stojí nějaký dva lidi a se měl podívat na ten film, abych věděl, o čem to je. Vypadá to, že to asi bude na motivy toho filmu, ne jenom, že se to tak jmenuje. Kdo přiletěl letadlem? Něco o ponožkách a 100 milionech dolarů tam píšou. Můžu to urychlit, abych to nerad odmáčknul, třeba tady bude nějaký půlhodinový video a abych o to přišel potom. No hele, nějaká televize. Nějaký radar. Scanner. Jo, oni hledají prachy, aha. Poznáváte tyhle lokace? Získejte prachy. Takže oni jdou pro prachy a já tam jdu jako dřív, aby jim to asi vyfouk nebo co. Tohle už budu já. To poznám, to je Stallone. To vidím přesně. No, nevím, nevím. Jako je to on, ale jako je nějaký vycpanej trošku. Ježišmarja, to není ono, to je něco úplně jiného. To je nějaká mlátička. Au. Nejdřív umři, já se musím naučit, jak se tady co dělá. Jak to, že on mě trefí a já ne, jeho ne? Nespravedlnost zase. Takže po něm. Takže já můžu jedním tlačítkem skákat. Je, ono se používá. 4 tlačítka se používají. Je to na čas, doufám, že ne. Pouznu. Dobrý. Takže jedním tlačítkem. Protože jsem udělal otočku, když jsem mačkal jedno tlačítko, a teď už to nedělá. To jsem z toho blázen. Jsem dvakrát zmáčknul jedno tlačítko a on po druhý udělal otočku, a teď už ne. Takže tak nevím. Ten prostě tímhle se kope takhle normálně, tímhle se skáče, dalším se dávají pěsťovky a dalším se kreje, no tak to. Jako na ovladači by to ještě šlo, ale na klávesnici, já si to snad budu muset všechno přidat na ovladač. Protože tohle to na klávesnici je trošku problém. Já zkusím pěstičky, oni jsou takový rychlý. Tenhle ten s kudlama na mě jde, chtějí mě obklíčit. Jasně, klasická nespravedlnost, s tímhle se tady budu asi potýkat furt. Že já do něj nemůžu mlátit a on do mě jo, na stejný úrovni. Ale ztratil si kudlu. Asi vemu. Yeah. Doufám, že ji nebudu házet, ale budu ho kuchat. No, tak já jsem čekal úplně jinou hru, sakra. Ježišmarja, já jsem to měl házet, ne on. Jasně, máš jich nekonečno. To je seriální, že jo? To vlastně snad v žádný hře jsem ještě neviděl, že by ten nepřítel, když hází nože, že by je prostě vyhodil, když má 2. A pak už je neměl. Většinou jich mají nekonečno, nebo nepamatuju si, že by jich někdy měli konečno. Ten tak poctivě tam čekal, teď už poctivě nečeká. Až ho rozřežu tam toho. Ale ta kudla je dobrá. Nemůžu si ji třeba vyměnit, že mám tuhle už použitou. Asi ne. Už bych měl 2. Ale když jdu, tak v té animaci není vidět, že mám kudlu. Je,
Ježíš, tato jeho nesmrtelná otočka. No to jasně. Odevšad mě to trefí. No a už mám holý ruce. Už zase je holý mít nebudu. Prostředí zatím nic moc teda, ježíš, tenhle ten noháč. Vůbec nevím, kde jsem, protože to vypadá furt stejně. Jo, ale bez kudly se to nedá. Tohle je opravdu velká pomoc. Teď přijde se dva z obou stran. Dlouho nikdo nejde. Skoro to vypadá jako, že tady bude boss. Ne, budou tady zase úplně ty dva samý, který jsou tady furt. Dobře. Nebudeš do mě, ale moc mi to neubralo. Ježíš Maria. Taková obří díra, to v životě nemůžu přeskočit, proboha. Doteď jsem nikde neskákal, ale počkej. To skáče furt stejně, jo. No tak to by mohlo být jednodušší. Jenže já nevím, jak moc daleko na roh můžu, no. To je měla být nějaká bedna, na kterou stoupnu a z ní spadnu, abych věděl, jestli můžu mít nohu ve vzduchu nebo ne, a vyzkoušel si to předem, než tady na čisto teďka. Zkusím tak nějak normálně. Dobrý. Teď by měl někdo přijít tak, a já ho tam schodím. Pojď hezky na druhou stranu. Ne? Jenže ty umřeš dřív, než tě tam schodím, že jo? Ty jsi úplně blbej. No, to je škoda. Největší zábava házet nepřátelé někam. Třeba ve hře Combat Ribes. He, Combat Ribes na hrací automaty, ale ono je to i na něco jiného. A nevím teďka na co. Možná na SNES nebo na Mega Drive. Tam se dá házet v prvním levelu do metra. Než je tam dodělávat, tak je lepší ho vzít nad hlavu a hodit do metra, jak lid. Ale boss tam hodit nejde, to je škoda. No, to jasně, to už teď dlouho nebylo. Můžu je zaříznout oba najednou, hele, někdo novej. Já ho nemůžu projít. On mě blokoval normálně. Mám 6 životů. No, jeden už jsem ztratil. Zase ťoura. Vždycky pojím. No, pojď blíž. Teďka seš. Tady tak, hezky pojď, pojď, pojď. Tak, obejdeme si tě. No to je zajímavá věc, že se dáme, že se můžeme blokovat. Já nemůžu projít skrz něj. Lče. Tak když už je tady takhle blízko, hezky. Takhle přeskočím. Tak, konečně to pochopil. Tak teď tak, co vej, tak a padej. Ono to nejde. I když už byl mrtvý, tak jsem viděl, jak se tam zasekl o neviditelnou stěnu. No, tak to je škoda. Ježíš Maria, to pode mnou bude padat, že jo? Ne? Musím se tam o chvíli rozmýšlet. Tu, takový nový chmat. No, tak bych mohl krásně schodit dolů, kdyby do mě ten druhý nesekal a kdyby to vůbec šlo. Po první životě se netrefil útokem. Promáchnul. No, zase to nešlo. Bylo tak pěkný, kdyby tam zahučel. Ten se kopne, ne? Že by ne, tentokrát. Opravdu mu to nevyšlo, no. A já jsem věděl, že bude házet kudlu, ale... No, to má větší záběr. Parchanté. Měli by mít životnosti nad sebou, takhle dámhle vpravo nahoře, to vůbec nestíhám na to koukat. Ježiš, ono to jde samo. Ohřívám se v ohýnku, někam jsem došel. Oheň chcípnul, jiná muzika. Někdo přijde? Asi ne. Sebrali mi kudlu. Něco se děje. Ježiš, já polezu nahoru, ne? No jo. Mi určitě něco bude padat na hlavu.
se můžu, tohle nějaký, ne, to je tmavší, tam nemůžu. Vpravo. To je nějaká plošina, já radši jdu na ní, kdyby mi něco spadlo na hlavu. Yeah. Ona je obsazená. Co s ním? Můžu ho nějak zabít. Strhnout ho dolů. Já nemůžu nic dělat. Nemůžu jenom líst, to je blbý teda. Čekat, co když ho dám takhle za obraz? Bude ještě teďka střílet, když jsem ho objevil? Nebude. Co bych takhle šel nahoru a nechal ho tam, protože nevím, co s ním. Tak to by bylo dobrý. Jo, on se otočí, není blbej. Tohle bude horší. Střílí vždycky dvakrát. Otoč se sem. Ježíš, tam je jiný. Jau. Nevšimni si mě. Jak zabhoják. No to tady mám jako... Ale ne mě, ježíšmarja, zase to blbě pochopili. A jak to, že jsem spát, když jsem měl ještě životnost? Tak oni nejdou zabíjet, jo, to je divný. Prostě jak se tady chytím. Nevím teda, proč můžu klidně slejzat dolů zase. Čekaj, co jsem to udělal? Zase jsem udělal nějaký jednochmat. Teď. No to je jako normální? Ne, to není normální. Mám nějaký jednochmat. Když jdu do strany... Tak počkat, teďka nic nemačkám, jestli to udělá sám. Ne. Musím zmáčknout. To je nějaký rychlý popolezení, ale nejde to vždycky. Jenom někdy. Tak to mám asi nějak oblíst, no. Jak tohle mám oblíst, to teda fakt nechápu. Rychle jich mát? Tohle prvního vím, jak oblíst, ale... Tím jsem skončil, no. Tak trošku si myslím, že tady asi jsem se dál nedostanu už. Když mu vezu takhle pod nohy. Víš, nemůžu. Dám chmát. A co jako teď? Nahoru, nahoru, nahoru. Dobrý, žiju. Ale tak už je konec. Bude ještě střílet? Doufám, že ne. No, už je za obrazem. No, čekal jsem to delší. Už jsem se mu chtěl smát, že se netrefil kopačkou. Já mám krátký ruce. Dej mi kudlu. Kdybych to mohl vykrejt, jenže to je čtvrtý tlačítko nebo kolikátý. Jakou schopnost nemám. Ježišimarja. Tak si to zkusím, když mám kudlu. Sekrejt a on to zahodí. No. No jinak, nevím, co to znamená, ale... Jo, oni by mi stejně sebrali teďka u toho ohně, takže je to dobré. Co to je? Maria, můžu skákat? Asi budu muset. Co je? Už mě to zabíjí? Nechápu, proč mě to tam zabíjí. Ježiš, to jsem skočil blbě, teď to chápu. Jo, prčic. Tam byl konec, asi. Já byl na konci. No a mám poslední život, no tak to je konec. Tohle vůbec není vidět, že to jako tam nemám místo.
Ježišmarja. Žiju. Neměl by tady být ten konec už. Nebo to bylo jenom proto, že mě přejela lavina? Asi tak už se to dál ne... Co to je? Co je? Na mě jako přejela ještě, když už jsem tam byl. Dobrý, no. Tak já už jsem byl bezpečí a ona mě přejela lavina. Konec, dobrý. Tak to není moc dobrý. Kdo to vyrobil? No, zkusím to ještě jednou. Proč jsem si tam dal mono? Nebo je to jedno. A takhle vyplýtva všechny životy. A ještě úplně nespravedlivě mě to zabije. Nevím, nevím teda. No, zkusil jsem to vykrejt. Je to naprd. Chci kudlu. Nejsem kudlu. Už si to vyřeším. Hezky. Jsem dokonce i chtěl udělat něco. Chtěl si takhle kopnout. Ne, prostě ta noha je strašně pomalá. Nechal jsi tady tu kudlu? Nechal, máš štěstí. Všechno vyřeším kudlou. No jasně, on blíká, nemůžu ho trefit, ale on mě sejmout může. Trošku nespravedlný. Takže k němu nepolezu. Bude házet kudlu. Nebude, bude kuchat. Šel se skoro po mně, když teďka už to mám umět. Se vždycky leknu, že nemám tu kudlu v ruce. Že já ji mám, on to jenom nemá v té animaci. Přestaňte blikat, ať vás můžu zabít. Já věděl, že to bude házet. Když on chodí pomalu jak lama. Potřebuji asi vohýnek, aby mi to dodalo, nebo já nevím, jestli mi to dodávalo energii. To jsem čekal, že tam spadnu, když se mi to na poprvé vždycky povedlo. Ne. Toho vohýnku se nedočkám. Živej. Je mi jasný už. Ano. Jsem nějaký zase druhý otočný chmat na druhou stranu. Můžu, jako to mlácení tam někdo přemýšlel trošku. Moc k ničemu to není. No co teď? Ten oheň byl ještě daleko. Ztracený život. Si musím vždycky vyskočit pro radost. Jak? Co to bylo? Vyskočím. Aha. Já když vyskočím a ve vzduchu přestanu držet do strany, kam skáču, tak on se zastaví v tom vzduchu. Ale když znova začnu držet do strany, aby šel teda dál ještě, tak on už dál nejde. On se prostě jednou zastaví a teď už se můžu hýbat jak chci a nic. Spadne rovně dolů. Takže další život stahu zbytečně. Musím furt držet. Tady mě zapíchne. Já nemůžu nahoru, protože tam mě blokuje ten blbec zelený. No, takže teďka už se ne. Na poprvé jsem se dostal nejdál, teď už je to jasný. Já vyskočím a chci ve vzduchu mlátit pěstěvkou, to nic nedělá. Je. Měl jsem animaci, jak jsem tam balancoval. To je jako dobrý. Přesně vím, on vstane, bliká, nemůžu mu nic udělat a on na mě může útočit. Takže jediné, co můžu dělat, mám dělat, je zdrhání. Já jsem chodil rychlejš.
Já už jsem zase po smrti, já se tam opravdu nedostanu. Polovina životů v tahu, no, teďka jsem tady teprve. U zdi. Doplní mi to. Jo, doplní, dobře. No, takže tady vylezu. Čím se dělal ten chmat? Tady tím. Třetím tlačítkem. Takže tohle oblezu. Čekal jsem něco teda delšího. Asi tam budou podle mě tyhle ty pasáže víckrát. Tak. Počkat, počkat. Prčic. Au. Dvakrát mě trefil, to není dobrý. Ale teď už by to mělo být v pohodě. Tak. Ne, kudlu. Ne. Naštěstí se bránil a neútočil. Kdyby ho napadlo útočit, tak nemám šanci. Ohýnek. Mám jít dolem, samozřejmě. Na něčem se skáče. Mám jít dolem a pak zase nahoru. Přijde, že to skákání mě urychluje. Já jsem se zabil asi, aha, ono mě to nezalilo. Skákal jsem šikmo, ono mi to neskočilo. Tady si můžu spadnout i do díry možná. To je šílenost. Skákal jsem šikmo, zase nic. Já skáču pozdě šikmo. Já skočím a pak si dá šikmo. To tady nefunguje. Úplně stejně na stejném místě jsem umřel se. Nevím, co mě zabilo. Jsem se zasek ve vzduchu o nic. Je dobrý. Dám poslední pokus. Tohle je peklo. A dám si to stereo. Proto mi to nešlo. A zatím teda neslyším rozdíl. Předtím mě zabil hned tady na začátku. A pak jsem to přežíval. Teď prostě nějaká kletba na mě padla. Dej sem kudlu. Vůbec nepoužívám kopy. Protože než zvednu nohu, tak je po mně. Tak už jsem ve svém živlu. Lička. Polovina životnosti, takže opatrně můžu běhat. Asi ne. A mě tady zkouším běhat a zabijím se. Mně to prostě nejde. Já nevím, proč poprvé mi to šlo hrát. Ne, nejde. Ten hodí kudlu. Schovám se. Přestane blikat, dobrý. Němu. Zabiju ho o samotě, pak dodělám tohle v klidu, což ještě žije. Jak to? Jak to? S tím jsem nepočítal, že on má čárku a machruje tady. Samozřejmě musel mě přizabít.
Přijde jeden, dá mi otočku a je po mně. Kdyby tady byla nějaká životnost? Já nevím, proč ten první oheň je kilometr daleko a potom jsou tam dva za sebou, kde mě ani nestihnou nějak jako zranit. Já jsem ale mačkal dřív, no. Nemá smysl zkoušet nějaký jiný kopy nebo něco. Mačkám jak pako a on do toho křísne po mně. Ty byl asi malý skokne, dobrý. Já se musím připravit na ten sněhový level. Tady jsem minule zbytečně ztratil život. Dá otočku, že jo, to známe. Hezky, já jsem všechny pořezal. No, tohle už ne. Ale celkově bych to hodnotil úspěšně tentokrát. Tady ten přepad. Sakra, nikdo neumřel. Teď umřeli všichni. Pěkně. Tak a jsem konečně tady. Tady mi to doplní životnost úplně zbytečně, podle mě. To mělo být někde v půlce tohohle levelu, ten bohýnek. Protože tady nejde o životnost, tady... Tady jde o to, že mě třikrát trefí a... Popadám. Ale to se mi nestane, počkat. Se některým třetím tlačítkem. Tohle obejdu. Tady mám vlastně tady bude něco zkoušet amatérsky. No, to jsem si rychle přeručkovat, ono to nic neudělalo. Rychle sem, tak. A je to v pohodě. Teďka... Ještě zabiju tohle. Musím se naučit skákat, jo, a být připravený na to, že tady bude lavina. Tak, skákat. Tím jde bohýnek hlavně. Teď jsem připravený poprvý v životě na lavinu. Prčic znova. On skočí do té zdi nějak blbě a tam se zasekne, místo aby skákal furt dál. Prčic, to bude asi moje nejčastější slovo tady. Ježiši, nový slovo Ježiši. Do prčic a Ježiši. No, a tohle jsem předtím neudělal, protože mě to smetlo, když už jsem byl dávno v bezpečí. Uf, někam se postoupil. Za mnou. To jsem z toho zjistil. A zase bojovka. No jasně, holí ruce proti samopalu. Au, a naštěstí to bere málo.
Jen on to pustil. Stovemu. Jau, parchám to jeden. Ale to je tenhle otočkář. No, ten je ale blbej. To nechá ležet samopál a jde mě zabít ručně. Aha. Mě zabijou ručně. Co to je? No, dobrý. Dva idioti. Proč neskáče do dálky? To je nějaký divný. No, jasně, tak si mě tady zmáť. Ten tlustej, malej, plešatej parchant. Ne, to prostě nejde skočit, teď se nedá ovládat. Nejde skočit od něj. Hezky, jsem skopal, aniž bych chtěl. Jsou nějaký bossové, nebo co to je, sakra? Asi jo, nebo ne? I to jsem, řekl, že ne. No. Jsem zvědavý, 12 nábojů mám. Plešatej malej, nebezpečný. Musím rozstřílet nádry. 4 náboje, to si radši vemu kůdlu. Můžu to zahodit? To nemůžu zahodit. Tak. To se už ale bude potápět, nebo něco se s tím bude dělat. 5 životů. Ježiš, to je zase tohleto. Nesmím zastavit ve vzduchu, jinak už se nerozjedu. Co s tebou, když nemůžu k němu? Tak. Kudlu ani nepustil. Tohle už mám přeskočit ručně. Dobrý, no. Tak je jako ještě lepší. Nemám se tamhle nahoře třeba chytit na větev? Nebo co tady? Vlíst na strom? Nebo jít dolů? Post. Prostě musím přeskočit. Nevím jak. Já to přeskočil. Na milimetry. Ale kudla. Otoč se, já sekej na druhou stranu. Já držím celou dobu na druhou stranu a on seká furt na jednu. Ne, to ti nevyšlo, tam nejsem už dávno. Je. No, já mám poslední život, no, to není dobrý. Všechny životy jsem utopil v jezírku. Ne, zase tenhle plešou nám nakrájem lepku. Tentokrát. Do prčic. Všichni si sekněte. Jsem tady zkušený terč. Ježíši Maria, co je zase tohle? Poslední život a oni mi sem takovouhle šílenost. Nevím, jestli na to mám skočit. Já na to mám skočit během toho, co to padá dolů určitě. A vyskákat po dalších. No, to jsou normální. No tak to ani zkoušet nebudu. No ještě jeden život. Já myslel, že on tam, když stojí na kraji, tak vrávorá a čeká, jako třeba princ z Perzie. Ale ne, on párkrát zavrávorá a spadne tam. No, tak to chci vidět teda. Neuvidím to. Prostě, když už vrávorá, tak asi neskáče, nebo já nevím. Mačkal jsem to a on nic neudělal. Zdravím Martina,
další nálož her, jo, zkusím ještě to samé, co včera, akorát s jinýma hrama. Zdravím Davida, Silent Hilla. Ahoj, ještě jsem nedokoukal minulý stream a to už točí další, super. No. Aspoň mám k práci v UE4, co poslouchat. No, tak myslel jsem, že to bude jiná hra. A tahle je teda těžší. Hlavně to skákání na ty milimetry tady. To, mi to sebralo všechny možný životy. Jsem si ani nemyslel, že to jde nakonec přeskočit. No a potom tady skákat na nějaký šílený klády, který jedou z vodopádu dolů. Kam jsem ani neskočil, protože to ovládání je divný. No. Je to takový gumový celý to ovládání, protože jako za prvý je tam nespravedlnost, že když já zabiju nepřítele, on spadne a začne blikat. Tak on mě může zabít a já jeho ne. Chvíli během toho, co bliká. Potom je tam druhý problém, že já nemůžu chodit krstým nepřátele. On tam prostě je. A já chci krz něj jít nahoru. A nemůžu, protože se u něj zablokuju. To jsem snad ještě v mlátičce neviděl nikde. Vždycky se tím člověkem dalo projít. A tady se u něj prostě zaseknu. Občas dělá problémy. Potom ta mezihra, ta, jak se tam skáče mezi těma s tou lavinou. To je taky nespravedlivý. A když vyskočím, přeskočím ty šutry, nebo co to tam bylo, tak někdy to jde, někdy prostě jsou tam dva šutry za sebou, nebo tři, a já jdu stejnou cestou. O ten první nezakopnu, ale zakopnu až o ten druhý, i když jsem se vůbec nikam nehnul a jsem pořád ve stejné lanině, tak nevím. Pak když vyskočím na tu jako dozadu, jako nejenom dopředu, ale i do strany teda, kde je ta zeď, tak v prostředku toho skoku se tam zaseknu a zpomalí mě to, nevím proč, o co. A na konci, jak mě to zabilo, když už jsem byl v cíli, no, tak to bylo úplně nespravedlivý, protože už jsem byl na druhé straně a ještě mě sejmula ta lavina. Takže, a mám tam spoustu různých útoků. No, ale tady má nějakou, to byla asi obrana, ta otočka na zemi. Ale to já jsem je vůbec nevyužil, já jsem si jenom hlavně bral tu kůdlu, protože ta aspoň někam došáhla a něco zabíjela. A když jsem zkoušel používat nohy, tak to byly tak pomalý údery, že oni mě vždycky dřív sejmuli, než jsem něco udělal. Jediné, co trošku fungovalo, vyskočit a hodit kopačku. Jenže tady se používaly nějaký 4 tlačítka snad. A v tom, než rychle najdu, co je skok a kopačka, tak já jsem většinou, když jsem to chtěl udělat, tak jsem dělal skok a pěstovka, to neudělalo vůbec nic. A rozložení těch ohňů bylo taky divný, protože jako já bych čekal, že v tom prvním dlouhém levelu tak třeba v půlce bude ten oheň, abych si tam doplnil životnost. A pak zase pokračoval dál. Ale on je až na konci. Tam už dávno ztratím život a mám plnou životnost. A navíc tam si nepotřebuji ani doplnit, protože lezu nahoru. A tam do mě 3x střelej a spadnu, i když mám plnou, a moc mi to ani nebere, takže tam nepotřebuji doplňovat. A vylezu nahoru, kde mě vlastně nikdo nezraní cestou nebo neubere mi pořádně. A tam je další oheň hned skoro. Takže to je takový divný. Stejně tak, jako když lezu po této zdi, tak jedním tlačítkem, když jdu do strany, tak se můžu jako přehoupnout rychlejš. To bych chápal, ale kdyby to fungovalo furt. Ale já to prostě furt mačkám a ono jednou to popoleze, pak chvíli nic, pořád nic, pak dvakrát to popoleze. No tak co s tím? Ale naštěstí tam byly na té zdi jenom dva střelci, takže jsem je nějak vobles. A bylo to v pohodě. No. Kdyby to bylo nějaký větší, tak by to bylo hrůza. Což možná klidně může být později v té hře. No, takže tohle to teda jako nic moc. Já to teda vypínám. A vylosuju další hru. Což máme? Kde to máme? Tady. Takže na SNESu Cliffhanger. Škoda, že to nebyla ta druhá hra. Ta sice, jak jsem říkal, tam jsem se v ní nikdy nikam nedostal vlastně. Ale aspoň bych tam měl motivaci se nějak někam dostat. I když možná bych tam taky na jednom místě ztratil všechny životy, no, na té propasti. Takže nevím, no. Odečteme posílení platform. Tak, ale tady ještě něco předvyplněného z minula. Tak, vylosuju platformu.
Mega Drive, takže to je podobný jako SNES, akorát, že to už budu hrát na ovladači. Takže Mega Drive je tady. Jo, odebrat. Vložit. A losovat. Zajímavé, jestli tady je taky cliffhanger. Se podívám schválně. Grind Stormer. Tak to mi nic neříká. Ale než na to zapomenu, tak se podívám na ten cliffhanger na Mega Drive, jestli tady je. Co? Je tam, no. Zajímalo, jestli tenhle ten nebo ten druhej. Takže Grind Stormer, tak to mi vůbec nic neříká. Ještě velkýma písmenama. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte, a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště to bude Mega Drive Grind Stormer. Tak to nevím. Buď to bude někdo na skateu grindovat. Nebo nevím. Martin říká, že na NESu je taky pěkný cliffhanger. A tam bude určitě ten druhej, který mu padá na hlavu ten sníh z té střechy. Nebude tam látička, ale plošinovka. No, takže uvidíme, co bude Grindstorm. Má to takový hezký jméno, ale nevím. Takže doufám, že to bude něco hezkýho. I když na Mega Driveu. Právě na to Mega Driveu a na SNESu jsou už takový hezký prokreslený hry často. Pokud to není teda cliffhanger, i když on měl taky docela hezkou grafiku, no. Až na tu, jako takový vycpanej byl, no. No nic, takže příště Grind Stormer.